sesta, strunca mai sa sera. Ti lo scongiò. Ti lo scongiò. No, hasiče. Co jste hasiči? A medvědi. A co jste hasiči? No, co ráda pochcel prknout. A co jste dělali? A jste pivo, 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 máre, co řet nechali? A co jste řet nechali? Co ráda pochcel prknout. Co hospodu? A starý mazáci, starý hulejáci, máme pít vodu. A my starý mazáci, starý hulejáci, máme pít vodu. Vodu nepijem. No? A my pijeme rum. Rum? A vodu pijou báby, pijou starý báby, žáby vypijeme. A vodu pijou žáby, pijou starý báby, vypijeme.